Zdravím všechny, vítám vás u dalšího videa, u druhého dílu PowerShell a dneska si ukážeme, jak přidat do serveru 2008, jo, jak tu přidat tu roli, potom nejčastější příkaz to sloveso get, tak mi se ukázali jenom v novém videu, kde nám to nefungovalo a zkusíme si funkci tab completion, nalezení informací a získávání informací o procesech, jo, těchto příkazů, tak si to vyzkoušíme přímo v praxi, jestli to tady přidám, já jsem si otevřel, to potom ukážu, jestli tady proklikám další, jinak jsem si dal přidat a přidat nebo odebrat funkce systému na Windows, program je funkce v ovacích panelu, zobrazilo se mi to tady, toto, dal jsem si přidat funkce a tady v přidání funkce jsem si našel prostředí PowerShell, jo, tam to samozřejmě víc, přidal jsem si i v ten framework, radši jo, kdo tam mám, můžete si tady samozřejmě třeba tady poštovní protokoly přidat, jo, na poštu, služba bezdrátové sítě LAN, je to on se to potom používá pro sledování sítí, jo, je tam dokonce tam jde i topologie sítí, musím zjistit, to jsem si tam ještě přidal, prozatím, to prostředí PowerShell hledám, to je prostředí PowerShell, jsem si přidal. Tak si dám další, další si proklikám. Webový server. Se ještě podívám, jestli tu něco je, tomu navíc. Uvěření systému Windows, ne. To už je to i přidal, ty nástroje pro zprávu. To i si s to budem potřebovat služby. Protože když se na to podívám, je to to samé, co potřebujeme. Isej potřebujeme. Isej hlavně. Jo, to je trošku kontejner zprávy isej, ale tak podíváme se, co to znamená. Pro konzolu. Taky. Vzdáleného webového serveru, jo, protokol SMTP, takže taky ten e-mail, aby, no vidíme, nechám to takhle. Zkusím to celé nainstalovat, to nám nebude vadit. Ještě tu je protokol FTP, jo, na servery, budeme instalovat, je to asi chvilku potrvá, s tím, že tam jsem přidal, na ten framework. Tak uvidíme už. Ještě dneska, než mi to nainstaluje, tak mi to ukáželo, že to chce zvážit změnu hesla, tak já si to tady potřebuji nastavit. Zprávce serveru, myslím, že potřebuju. Ne. To potřebuju. Nástroje pro zprávu. Tohle potřebuju. Zásady hesel. Tam 90 dnů. Není to tady neštve. Minimální zdeka, to se vyplo, super. Jo, tak si bude pamatovat víc hesle, tak to zabezpečím. A ještě se teda odděláte, ten jsem si vypnul. Super. To po mně nechtělo. No, lze použít, no. Ale se chybným pokusů. Den. Povoleno, heslo bude splňovat ty požadavky, to nechám tak. 3. Čekání na restartování, čekání na restartování. Takže... restartujeme server.
Vidím, že nám to chvilku aj potrvá. Ale to rychle. Docela. Už to pomalu bude. Samozřejmě ještě potom Active Directory bych tu chtěl nastavit, takže na jedním videu to bude, jak se to instaluje, to jinak, jak na 2012, jo, takže to bude doménový řadič. No, a potom si vyzkouším v tom VirtualBoxu, jestli to vůbec bude možné, vím, že VMware to možné je si nastavit normální jako virtuální síť. Jo, kde to je jenom vstup internetu přes tento počítač, jinak se tam vytvoří virtuální síť, kde budou moct i počítače přihlašovat do domény, což bych si musel spustit sice víc počítačů. Takže by to hodně na operační paměti, to bude trošku náročnější. Tak já se tu se přihlasím, jsem administrator. Je, to nepíše. Tak, jsme tu. Teď zkusíme, jestli máme PowerShell nainstalovaný. Vím, že máme, já ho tu nevidím. PowerShell jedničkový, tyjo. To jsem ještě neviděl, to jsem zvědavý, jestli nám to bude fungovat. Teď zkusíme. Když zkusíme sloveso, dejme tomu to get proces. Proces, ono to ještě něco instaluje, jak vidím. Get proces funguje. A teď zkusím get proces. Zmačkneme tabulator, tu funkci. Funguje nám ten tabu s tím tabulátorem.
Přijmeme příkaz. Zajímavé, teď se tu dívám. Jo, no to ještě super, máme to nainstalované, co jsme to teda nainstalovali. Nějakým způsobem, že mi to nefunguje. Zajímavé ty další příkazy, jestli nám teda budou fungovat. Na zjištění těch informací, takže napíšeme get pro pouze. Jo, už to opravuje. Tak na to funguje ten tabulator. Když napíšeme nějakou zkratku, tak už nám to dokončí a máme get proces. Get pro, get pro nefunguje. Teda get pro. Teď ten tabulator je takový našeptávač. No, takže to je super. Get. Napíšeme třeba jenom servi. Zkusíme tabulator. Get service, super. Takhle nám může pomoct ten tabulator, jo, v tom. To je to získávání těch informací, jo. Takže takhle nám to funguje, super. Nalezení informací o procesech. Takže to je ten tab completion. Super. Takhle to můžeme využívat. Jo, tab completion. Jo, ještě si potom můžeme zkusit identifikace nainstalovaných oprav a hotfix systému Windows, jo? Takže já zkusím ještě nějaké informace z toho vidět, když napíšu get, co nám to ukáže. Hotf. Zkusím tabulátor. Tomu asi nic. Přemýšlím, no, funguje nám to. Get. Pomlčka. Hotf. No, musím si první napsat, aby si to pamatoval. Get. Nebo nám to nefunguje v tom starém zastaralém PowerShellu. Fix. Get hot fix by to mělo být. Nefunguje nám. Takže to nezjistíme. Zkusíme, co jsme minule dělali, co nám nešlo. Ještě jeden příkaz a to bylo get disk. Zkusíme get disk. Taky to nefunguje. Tady máme, že nám nejde get disk. Zkusíme, uvidíme, co se potom stane po aktualizaci toho PowerShellu. Musím zjistit, kde se to potom ještě, kde se na tu trojku asi ze strany Microsoftu, což internet mi pravděpodobně nejde. Jsem tu zkoušel i možnosti internetu, bohužel. Jo, tady na tom je to problém. Je vlastní úroveň, tu jde nastavit, že tu nejde ani. Zkusím to povolit. Stažení souboru, dám povolit. Třeba dotazace. To povolím, stažení písma. Jo, zkusím to popovolovat, ono mi to stejně hodí, že server není dostupný, jo, takže to je právě ten problém, že i když jsem to dal jako důvěrohodné, jo, to tady to nastaví v tady ty možnosti, co si ukáže možná příští videí, to už není nic o PowerShellu. Chci opravdu tu změnu a zkusím go.microsoft. Že už by to mohlo vypadat slibně. Adresa není platná. Zkusím potom ještě jiný prohlížeč, co to udělá. Když se tam nainstaluje pomocí nějakých sdílených složek. Já tu asi nic sdílen nemám. Musím nějak potom přes flešku to tam šupnu nějakým způsobem. Jsme stahli. Jsme to tam stahli. Jo, to je ten na ten Active Directory. Už to mám připravený super příkaz, takže to je teda pro dnešní video všecko. Jo, takže máme to přidané, ten PowerShell do toho systému, měl by to jít v ostatních systémech případně takto přidat. A prozatím je to teda všecko a na dalším videu toho bude samozřejmě více a doufám, že už budu mít i novější PowerShell, kde budou ty ostatní příkazy, nebo že nám všecko pofičí.